Fotbalisté výběru Zlínského krajského fotbalového svazu se letos 27. července na stadionu v Humpolci utkali ve finále domácí kvalifikace s výběrem Středočeského krajského fotbalového svazu. V normální hrací době zápas skončil bezbrankovou remízou. O vítězi tak musel rozhodnout penaltový rozstřel, který zlínský tým vyhrál v poměru 5:4. Díky tomu mohl slavit postup do evropské kvalifikace poháru regionů UEFA. Fotbalisty přijal v pondělí 3. října na krajském úřadě hejtman Radim Holiš. Já chlapům samozřejmě děkuju, protože nejenom celý turnaj v Česku, ale i ten finálový zápas byl velký zážitek pro nás, pro všechny, co jsme to viděli. Přeju jim, aby v Dublinu ukázali, že ten fotbal hrát umějou, že je to baví, no a samozřejmě chceme po nich jedině vítězství, takže chlapi, hodně štěstí. V irském Dublinu se hraje už příští týden. Výběr fotbalistů z Zlínského krajského fotbalového svazu se postupně utká se Severním Irskem a dále s týmy z Walesu a Švédska. Tento tým z našeho kraje vlastně vznikl až letos na jaře. Je to vlastně složení hráčů z Zlínského kraje od divize po ty nejnižší soutěže. Ten výběr udělal trenér Lukáš Motal a Roman Kolenič. My jsme nějaký první sraz měli někdy na jaře, kde jsme si vlastně sehráli přátelské utkání mezi sebou. Z toho vzešel tady ten mančaft, který potom vešel do té kvalifikace nebo do té národní kvalifikace v úvodním duelu s Moravskoslezským krajem, kde kluci vlastně zvítězili na penalty. Potom jsme porazili Olomoucký kraj, Jihomoravský a ten Středočeský ve finále. A postoupili jsme vlastně do té další fáze toho Regions Cupu. Pohár regionu UEFA, UEFA Regions Cup, je mezinárodní fotbalová soutěž, která se koná každý lichý rok od roku 1999 a navazuje na mistrovství Evropy amatérů ve fotbale. Každou zemi reprezentuje výběr jednoho regionu, jenž vyhrál domácí kvalifikaci. Vítěz kvalifikační skupiny pak postoupí na finálový turnaj, jenž se uskuteční v druhé polovině června příštího roku.